Záhady, zajímavosti, věda, historie, dobrodružství. Ano, ano, právě o tom bylo letošní setkání obdivovatelů malíře Zdeňka Buriana ve Štramberku na severní Moravě. Ctitelů našeho nejslavnějšího spodobňovatele dávných dob a ilustrátora dobrodružných knížek se sjelo do městečka pod Trubou hned několik desítek. Znáci nejprve pátrali po tom, jak pomáhal Zdeněk Burian při vzniku slavného filmu Cesta do pravěku. Tarličky z natáčení přidal přímý účastník herec Josef Lukáš ve filmu Klučičí kronikář výpravy. Každý z kluků měl svoji takovou specifickou příhodu. Moje příhoda byla s tím Kororhakos, ptákem, který jako tam hledáme Toníka a mezi tím se tam odstnu sám někde a najednou objevím toho ptáka. No pták nejdřív kouká a pak se najednou rozběh. Tak teď začal úprk. Samozřejmě já jsem žádného ptáka neviděl. Všechno bylo dodatečně potom dodělání v ateliéru. Po cestě do pravěku se už burianologové těšili na tradiční sběratelskou burzu. A malíři a ilustrátoři odtajnili, jaké nové knihy vydají známá nakladatelství v nejbližší době. V dubna 2019 by měla být u Albatrosu kniha s příběhem Rychlých šípů. Autorem je Josef Červinka Griffin a vlastně je to nástup další trilogie, která by měla navazovat na Fondlarovskou trilogii Záhra hlavolam. Tady představuji novou obálku, která vyjde, je to knížka titul Nobody, Robert Kraft, a je to zajímavá, je to moje životní láska, tahle ta knížka, a co je na tom hezký, že to vyjde v kódovce, v Albatrosu, a že vevnitř budou od mistra Buriana perokresby. Ze sběratelské burzy si kupci odnesli i kuriozity, které paradoxně vznikly nedopatřením. Za pár let ale budou mít určitě právě proto obrovskou cenu. Stalo se to, vlastně se použil ingoustovou tušku, která se vyrábila zhruba datací tak 20. 30. léta. A vlastně udělal jsem kresbu, která byla na rozeznání od dnešních tušek. Ale při fixaci to vlastně jak to zvlhlo, tak tam, kde byly ty tahy, nebo kde byla použita na těch místech ta ingoustová tuška, tak to svělo. Vrcholem setkání ve Štramberku byl křest nové knihy Podivuhodný svět Zdeňka Buriana, ilustrační tvorba k dílu Žila Verna. Na tento poklad se stála dlouhá fronta. Zdeněk Burian ilustroval pro Žila Verna, udělal dohromady 408 děl. Všechny komplet jsou v této knize obsaženy. A kuriozity jsou v knize, zmínil bych dvě, a to obálky, nikdy nevydané obálky, Burianovy obálky k Vernovým dělům Tajemství pralesa a Hvězda jihu. Tak já jsem celkem udělal 8 Verneovek a asi nejradši budu mít 20 000 metrů pod mořem, no a vlastně na ní navazuje ten úplný ostrov. Takže odtamtud já jsem potom udělal svý 3 knihy, tady jsou tě 5 světadílů, které vlastně navazují na Verneovek. Vy jste vzpomínal jednu zajímavost, která se vztahuje k zemi Šelem. O co tam šlo? No tak já jsem tady vyprávěl, že já nemám rád střílení zvířat pro zábavu, no a právě Zemí Šelem to je vlastně o tom, že tam je o tom, jak se střílejí ty hři. No a takže v tom mém podání se tam ty hři střílejí. Ale bohužel, nebo bohudík, asi Zdeněk Burian nakreslil tam, nebo namaloval tam scénu, kde se tygr střílí, tak jsem tam musel teda tygrovskou scénu. Setkání ctitelů Zdeňka Buriana ve Štramberku tradičně připravil neúnavný hlavní hrdina, který dokázal zařídit desítky věcí najednou. Scházíme se 4x ročně. Původně jsme se scházeli jednou za rok, sice v létě, takže to letní setkání je, řekněme, nejdelší z hlediska tradice a i z hlediska návštěvnosti. Ale podzimní vítr, čili podzimní setkávání, většinou v říjnu, šlape letnímu těžce na paty a v závisu je dubnové setkání a poslední nováček je lednové setkání. Ale mohu říct, že kluci jezdí s velkou láskou a s velkým nadšením i v tom sněhovém Štramberku se brodí. Můžu se na chvíli stát ovcem mamutů, nebo plout pod mořem je 20 tisíc mil, na koni pádit prérii jak Vinetu, u bouří řeky hrát bych s partou tábořil. Však nejradši
oči mám štrku, která míří do pravěku. I bez mapy znám dobře její cíl. Bez mapy znám dobře její cíl.